Tak jsme konečně vyjeli, teď už jsme v Půchově na benzínce, kde jsme zjistili, že jedeme bez známky, což je za 300 euráčů, ale my jsme to zvládli. Nakoupili jsme známky, kuřáci na benzínce kouří, no kde jinde jak na benzínce. Jo, to já si vykládám. Máme skoro 7 hodin, pomalu jsme měli být ve stěně. A tady se vykuřuje někde na benzínce. No. A já mám něco na tom. No a 2 kuřáci, já, však je to přejde na vrcholku. To bude rychlá 2. Koukám, já. Takovou tam. To by se zdivila. Každou pihu vidím na tvém obličeji, než kvůli těle. No a ještě kde je ta jedna? Ta se nám bude si... A kde jste ji kupovali? Ale teďka byly i v Lidlu nějaké pěkné, to jsou z Lidlu? No, tam byly pěkné. Tak jsme si zkontrolovali šatník a pojďme. Kde je ta další? Ta zase hledá toaletu? To zase bude. Dojedeme k horám a první bude toaleta. Ach jo. Než dojdeme do toho na kopec, tak bude poledne. Teda na kopec vůbec. Tak jsme dojeli na 3 studničky. Všichni jsou natěšení. Všichni se rychle přeslíkají, aby už co nejrychleji byli v hoře. Co? Neprovokuj. Tebe to provokuje? Já už jsem přeslečený. Já si dám boty akorát. Tam někde, myslím, tohle je. Asi tohle je podle mě krivání. Ale nevím. Skoulili se do mraku, vyvalili jsme 5 euro za parkoviště a bude. No. Kuřáci poslední, než jim to urve plíce. No jo. Furt čekáme samozřejmě na Šachůrkovi. My ostatní jsme připraveni. Oni kávička, cigaretka. My všichni netrpěliví. Někteří už poposkakují dokonce. No ne úplně. No. A nic. Začínáme stoupat. Za chvilku začne být výhled do krajiny. No začne, ono je, když se dostaneme někde. A vzadu je vidět Roháče. A západní Tatry. My máme, tam vzadu máme auta. A se jednou vrátíme za 6-7 hodin maximálně. Dan už nabírá vražedné tempo, jen aby ho neskolilo. A i ostatní určitě nabírají. To jsme ti říkali, i ty kraťasy. Holky jdou, zatím jim to jde. A šachůrci furt sebe nemají dost, kdo ví, co dělají. Tak, mám chvilku čas, než se ostatní dotlačí o něco výš. Už se asi rvou plíce o kyslík, tak jsem šel k partizánskému bunkru se podívat. Vyfotím jim to, nafilmuju. No to je teda bunkr, pojďme nahrát. No ale musel stačit. No. Střechu bych teda zakryl něčím. A bunkr to je jak svině.
Je fakt, že tady bylo asi vidět do krajiny, když tu nebyly pořádné lesy, které jsou taky teďka spalené. Stále vidíme auta. 50 či 60 rokov. Další vlaštovky z našeho týmu jsou tu. Rvou se o kyslík, rvou se o všechno. Další silná skupina se blíží. Nečekal jsem je tu tak brzy, musím přiznat, ale jdou dobře. Ne, tak jsem si myslel, že jsou dál. A kde je ten? Dan? On mě tu přeskočil. Otázka 10 minut. Když se bude Jirku s Ivanou, veselý jsou. Ale jsou mi fatá, možná jdou stejnou horu jak já. No, Kriváň už je na dostřel. To už bude dávačka. To půjde asi pod tom hřbetěhem. Ale nějak se musíme dostat, řekl bych, tady tímto údolím. Tady vytraverzujeme údolí a potom nahoru. Zatím města mají rozhled, jakž takž. Tak, mám tak půl hodinky čas, počítám, když dojdou. Vlastně na západní Tatry, na Roháče vlastně, které jsem kdysi šel. Tam se už vyhádí na mraku, ale jinak je to pěkný výhled. Já. Jen to chce, aby to vydrželi. Nasazené tempo a dostali jsme se tam když tam nějaký přiběhne, nic se nestane, protože to je samostatní. Která se blíží. Začal jsem trochu jíst, takže si přeslíknu suché triko. No, zjistil jsem, že jsem si ho tam nedal do baťůžku. No. Tak uvidíme. Potácí se sem a tam, ale i takovým stylem se dá vyjít Kriváň. Kde máš další kuřačku? Jen se nadechni. Klidně se nadechni. Já už nemůžu. Pořádně. Jo, to je zima. Já jsem zjistil, že jsem si nevzal tričko na hračky. Kamříci překvapili, nečekal jsem, že budou hned tu. Ale jdou dobře, dokonce Jano asi taky nefrká, zjistila, že dojde. Ta vždycky ráda odfrkává. Členka našeho silného týmu. Někde utrhla jabko a teď to do sebe rve. A celkem mi to jde. Ještě když se usmála do kamery. Jak to pěkně jde. Děvčici. Pomalu se blížíme na rozcestí, kde budeme mít hodinu a něco nahoru na Kriváň, což už půjde. Tady v Úžlabině přestalo foukat a jinak
není nejteplej. Teď musím najít jiné. Ostatní. Tady. Je to dá Iva s tím stavem. Ne, to není stavem, to je Danem. A ostatní to jsou naši koníci. Kovitor to je znám já. Je tam to byla Jana? No, možný to je. Samo jde tam. Podle mě za ním jde. To tam máš? Jo, to je oni. Drží stopku. Jirku nevidím teda. Nebude někde mezi něma. To je celkem blízko sebe. Všichni se jdou nahoru. Někteří teda posedávají. Někteří, jak Jirka dochází. Kráčí, neomylně postupuje k vrcholu. Nedá se ničím odradit mlhou, větrem, kolem letoucím ptáky. To jde furt. Dokonce i Jana je tu. No. To je pravda. Já bych nafilmoval i vás, ostatní, ale nevím, jak můžu jít dozadu. Neriskuj. Teď nevím, jestli teda točím. Jo. Tady každý sedí na svém bobku schovaný před větrem. Tam to někdo odbočil úplně vedle tu cestu. Tam jak jsme šli tam tím prudkým, tak tam na vrchu jsme vyšli na chodník, jsme to měli celé obejít. Tam je Jana, tam je Tomáš. Tak jsme šli přímo, a kde jsou ostatní? Neměli jít, no. Tam nějaký chlápek odbočil a všichni šli za ním. A kde je zbytek? Tam to bylo celkem. No ještě Jirka, kde je? Jo, počkej, hned tě najdu. Takový ten flek? To jsi ty? Já. Tady právě ne, ale není tu moc místa, najděte další. Tady možná odešli lidi, tady byli před chvilkou. Dáme si pak fotečku křížku? No, my už máme. A když chci, aby vítejte na kryvání, tak jako... Ale kdo bude věřit, že jsme opravdu teď na kryvání? Já jsem říkal, to fotěli tam důle, tak to nikdo nepozná. Ale vidíš, tady je to snad horší ještě jak na rysech. Tady vrchol, dál už nejde. Ne, tady je totiž méně místa, tam jsou aspoň 2 vrcholy. Víš, kde můžeš vylézt, že? Ale i ta cesta je taková. I když ta koncovka je potom... A ty jsi měl venku foťák? Taky na skvělém místě. No jsou, ale jsou zavřené. Jak jsou všichni? Dívej se do svačiny. Nebo mě do objektivu. Já natočím, jak si tu sedíte. Je ten terorista. No a zrovna zapadá slunce. No, ty jsi hrdina, my jsme tu byli dřív. Není mlha, že tady aspoň na sebe vidíme. Ne, že se jenom cítíme, i když oni jsou trochu v mlze. To mě zklamalo. Já už nevidím. A když zjistíš, že každý rok říkám to samé, rozumíš? A třeba ze stejné hory. No. A vrcholek je tady. Ten furt vidíme. A kdo se chce u něho vyfotit, tak ať jde. Však tady můžu dozadu.
Já jsem zjistil, že natáčím. A natáčím hlavně šutry. Dobře, tak toto. Pomalu se vracíme dolů z vrcholu. Byl teda v mlze. Ale dojdeme dolů a určitě bude bez mlhy. Jo, pomalu to půjde. Tohle se jde hůř, ale půjde to. Zadkem se obracejte, zadkem. Nebo si rozbijete, víte co. Vypadám ze předu. Jak kamzíci to skáče z kamene na kámen. 2 hodiny. Do 4 jsme tam. Dole, nebo do 4:30. O 5 jsme tam. Jo, však jo. Mrzí mě to, že je to v mlze. Protože se vždycky vynoží někdo z mlhy. A není to tu vidět, jak to pěkně cupitají všichni. Nejhorší máme za sebou. Nejhorší jsme uvnitř. Nejhorší máme před sebou. Uvařit večeři. Ty 2 se už nám ztratili úplně? No, původně jsme vyšli do rozcestníku tam dole nahoru. Teď jsme to nějak minuli. Tak jsme se dostali nápadně tady okolo po hřbetu až na tento chodníček. No a stejně trefíme. A trousíme se jeden za druhým, jak co? No kde jsou ti 2 velblouci? Těžký bagl, já jsem to vzala. Kolik tam máš? Kilo hrušek? Počkat, tam mám teďka tak minimálně 2 kila fuťáků. Ale ona. Je ona. To jsme dopadli. Každý sedí jak zmoklá slípka. Cože? A nic. Čekaj, když mám vodu. To jak můžeme mít jako slepka. Poslední zoufalá skupinka se blíží k cíli. No, zoufalá. Já bych je ten, ale oni jsou sazení jak husí za sebou. Tak ahoj teda. No čau. No. Že jste tu? Jak dlouho jste tu? 2 hodiny. Myslíš si, že jsem to přehnal? Jo, přehnal. Jo, nevím, to asi nebude moc kvalitní. Když já chci si se podívat, jak vaříte všechno. Já vím, že Pepo, to je nebezpečné. Já vím, že jakmile to začneš kontrolovat, tak Co? se pohádáme. No my se nepohádáme. Já tam k plotně vůbec nemusím jít. Mě tam není potřeba, tady je lidi. Ještě bys potřeboval. No, kde jsou ostatní? Má hlad a chce kafe, dobře. Po ránu, kolik je? 7 hodin. Pěkně jsme tu schrupli. I já jsem dělal, co jsem mohl, abych tam vydržel v posteli. A už se to začíná rojit. Jirka valí cibulu. Uděláme cibulu se špekem, s vajíčkem. To si dáme. Počkej, nemáš tu špendu? To tam vždycky Nemám tu špendu. Kvůli tobě jsem mu schovala. Kvůli mě jsi schovala, nebo ji máš na sobě? Neměla by se tak upínat. No vidíte, kolik je? 7:45 a tady už je volno. Začíná to pěkně. No nic, tady nemám co ani filmovat, koukám. No zjistě, že neprší a je pěkně. No toto je dobře? Akorát já ne, protože já jsem potřeboval víc chladna. Probudil jsem se ze zdi. Když se vám pouchem u nosu, to se neprobudil. Mícháš cibulku? No ale to druhé bylo právě slabě. No. Co? Otevřené to okno. Sice když vejdeš k ním, tak to tam máme lepší teplotu. No vidíš, jak to jde. To jsou zvědaví, jestli se tak budou všichni mít
i k lezení v horách, jak jídlu. Někteří už měli 2 snídaně, ne-li 3, a už mají práze. No právě. Ty jsi měl taky koláček a to. Ty jsi měl tu kameru pustit trošku dřív, abys to jako... Pomalu to začíná vylézat z děr. Půl 9, to jsme dávno měli být ve stěně. Dokud je vidět kopce. V ranní rose nikdo bosky tu neběhá jak Filoména. A jeden. Kdo ještě chybí? 2 kusy mi chybí, jo, už vím. Hodinka. Zatím jsme to nezbourali, zatím to stojí. No, někteří natěšení, připraveni, někteří ještě někde se tají z postelí. Konečně další brzda. A kde je ta nejbrzdovatější brzda? Jo, Tomík. Jestli ho tam někde nedokaličila. No. Někteří nedočkavé je hrabou kopítky. No, dobře. A někteří mají čas. Vylezl teda, už vylezl i ten poslední, na tebe už jsme čekali všichni. To je dobře, vyšlo to dobře, Tome. Jo. Má tam úsměv nebo je v nákroku? V nákroku není. No, to jsi mi pomohl teda teďka. No jo, to jo, ale teď zase nevidím je, nedá. Při cestě do Smokovce jsme zastavili, ať vidíme nějaké hory. Protože když jsme v horách, už nic nevidíme. No ale tam je takový opárek, ale já to vezmu jako souběžně i s vámi, i s makinou a s vámi a jejich makinu. Dobře, jsme na svém víceméně známém parkovišti, kde už před 3 lety hledala toaletu jedna z nás a civilizaci chtěla. Sotva jsme sem dojeli, už chtěla civilizaci, jak kdyby tady co? Kam ty jdeš? Já si nevykroutím ruku. Já vím, že bych tě neměl. No, tak to je asi tak všechno. Velická Polana. To je kolik 4 hodiny od Slezského domu, jo. Říkal jsem si, tam bychom měli jít, tam nahoru. Říkal jsem si, že na ně počkám. Myslím si, že tak do 20 minut by tu mohli být, ale začíná kapat. Takže asi se vypravím hned na Slezský dům. Přece jenom je tam střecha, i když zatím to jen tak kape. A uvidíme. Slezský kousek, zase kousek, Velická Polana, kousek. Jo, to půjde. No, přestane kapkat a to půjde. 25 minut čekám a je tu další zoufalec. Nevím, kde má ostatní. Mezitím se tu přehnala Háňka. Ze spoda se co si žene. Tady to zatím vypadá moc dobře. Jsou za tebou? Tak 15 minut. 15 minut. Co tam dělají? A další naši koníci. No koníci. Jsou tu. Tady se to různě. Kolik je to ještě? Jak dlouho tu jsi Pepo? Půl hodiny. Tak já jsem čekal hned v té Velické, teď začalo pršet, tak hýbají nahoru rychle. A stejně jsem trochu zakrutý. No, na kole.
No. Kde je náš pokladník, víš? Já jsem váš poklad. No to máte teda pokladnicu. Máme nejhezčí pokladničku tady, heč? No to bych zase tak neformuloval, to je na úhlu pohledu. Mně se líbí hory třeba. Tak ty už jsi starší, to už pochopím. Ale pro nás mladé ještě relativně... Takže jsme tu všichni. Co? Všichni, kde jste se schovali před deštěm. No. Úplně Co jsi dělal, Pepo? Ten tea? Co? Díku. Lapil jsem, Tea? byl jsem v bufetu. Co? No potom dešti to šlo ze spoda. Víš? Všichni už jsou pryč Mexiku. No dobře, původně jsem to chtěl vyfotit. Vyrazili jsme od čeho? Slezského domu. Mraky se trochu roztáhly, teda už se zase zatáhly. Jdeme na polský hřeben. Dan se vlomil dopředu. Já jsem někde ve středu. Anče je někde přede mnou. A ostatní, to vám tady jde ten Jirka. Že tam stojí, on mě fotí možná bude fotka. No. A jinak, no sem tam se to zatahuje, sem tam se to roztahuje. Dan je někde tam. Anče je někde tu. Jo. Tak. Nic. Půjdeme dál. Tady už to máme okoukané. Karavana táhne dál. Je tu. Normálně jsou tam 4. Tam nahoře jsou kamzíci, se podívejte. Tam je ten šutr. Já už ho vidím, ani pacient. Tam jsou 4. Vidíš je? Je tam, tak na té hraně. Tam stojí jeden a tam na těch kamenech... A ten vzadu se to otevřelo, jak jdeme na polský hřeben. No, doufejme, že na východně vysoké bude takhle ještě. A než slezeme na polský hřeben, bude takhle. Protože tam by se blbě lezlo. A tebe, děvče, znám. Kde mohla? To je, Lesa. a kde jsou ostatní borci? Nějak zpomalili. Tady máme dalšího. Ten to rve dopředu. Utíká před mlhou a další. Sakra. No, ty budou aspoň 10 minut za náma. Kdo ví, jestli nesedne nějaký. Tak. Takže to bychom měli. Můžeme jít dál, než se to zatáhne celé. No, vypadá to na Jirku. A že by to šli před ním. Naši dva a tady ještě vpředu. Naše Borka. Ivan, nebo to je. Těžko říct. Nerozeznám to na to. Vzdálenost, ale jdou. Drží stopu. Jo. Podstatně lépe drží stopu. Tady. Děvčice. Jo, jde dobře. Jo. Na polsky dojdou v pohodě a dál uvidíme. No, sem tam se to odkryje, sem tam zakryje. A jinak je to fajn. Začínáme lézt po řetězech. Nechal jsem se dojet. A nechoď hned za ňou, ať ji nehýbeš tím řetazem, vždycky. Co? Však já to teprve připravuju, až uděláš krok, že tě teda cvaknu. Dobře. A v tom další kamzík. Nevím, z kam z nějaké dědiny, snad Březůvky, nebo co to je. Musím je nerozesmívej, nebo spadnu. Jenže stejně tě není vidět, protože jsi v mlze. To nevadí. To nevadí? Ne. Aspoň se ti vylepší obličej.
No, další, a ta je taky z jakési dědiny snad ze Zůvky nebo jak? No tak to už bych, to je polichňanka už skoro jednou nohou, no možná 2 nohama. Za ňou další kamzík. A Jirka kouká jak puk. Tam říkala Iva, že je cosi uvolněné, no a tak to jsou maličkosti, tam víš. No. Ten řetaz je dobrý. Že se ten Jirka, jak tu šel poprvní, tak největší strach měl ze řetazu. Jak ho uviděl, tak ten řetaz mu jenom pomáhá. Tak se dolů nedívej. Tak, na polské hrebení. Jsme všichni tady? Jsme, že? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja. Teďka tačí na východnou vysokou. Půl hodinky. No, vole prsa. A pod nama chodník, po které jsme přišli. A zase odejdeme po těchto řetazech. Jo, to už jsem říkal. Pěkně. I když se tu valí mraky a tak dále, je to pěkně. Však tam jsme šli přece. Z druhé strany, tam nikdo nesl 2 týdny. Však i tam ne. Ten sraz dolů, to byl samý sníh. Jo, že by další. Nakonec. No. Jirka sice váhá. Už dováhal, teda už se vrací. Tady další 2. Zoufalci. No, že bychom tam dorazili ve 4. No, uvidíme. Toto je pořád žlutá, nebo my jsme šli předtím po zelené? Však se poje, tady je značek. Ze 7 silných 4 nejsilnější, nejodolnější, nejkrásnější a co ještě? Nejusměvavější si vyrazili nahoru na kopec. Zatím to vypadá, že bychom mohli mít štěstí. Kopec je už tu. Dávám tomu tak maximálně 4 hodinky. Podíváme se, kdyby jsme nechtěli na kopec, kam všude můžeme. Stačí jeden chybný krok. A už to jede. No. Už to jede. A už se to valí. No. Safra, já jsem to pustil na nahrávání, no dobře. Tak já jsem se podíval, kde je vrchol. Tam je jeden kamzlík náš. Tady druhý. Třetí je za mnou. Třetí je tady. Připravena zemřít. No. Jsem si říkal, že i nafilmovat vás můžu. Že jsem tu neměl figury. Tady v létě musí být. Však je léto ještě dneska. Se pojď koupat. No. To není ani v létě nic moc. Dole máme Slezský, že? Tady dole někdo loví snímky. A tadyhle je Zbojnická chata.
Já si to pamatuju, daleko těžší jsem byla. No jistě, že však já ti říkám, ty říkáš se sněhem, že tady to nebylo se sněhem lehké. Ještě byla hrozná kusa, tak jsme taky toho moc tady neviděli. Slézáme z vysoké. No klidně roztáhni křídla a leď do údolí. Člověk tady pózuje a ty nasadí. Nějak se začíná zatahovat, což nám už celkem nevadí, když přejdeme řetazí a tak dále, tak to bude dobré. A kdyby bylo trochu mokro, hlavně, že tam byl rozlet. Jo, dcerky jdou dobře. Šlo jim to dobře. Co by nerozhodne ze začátku, ale šlo to. No. No a tady není potřeba, jak jdeš řetězíš, jak tady máš kam jít. To jde celkem dobře. Aspoň z mého pohledu. A když se dívám tady s tadyma. No. Teďka fotíš nebo nahráváš? Teď nahrávám. Nahráváš. Nahrávám. To si pěkně zahrávám. Ale můžu ji fotit. Kam tady má? Tady má, no. Je fakt, že tady už jsem jednou stál a fotil to, jak tu lezete, ale to jste lezli tam. Nazpátek to je úplně jiná písnička. Nazpátek je to lehčí. Není. Z kopca to není nikdy lehčí, bych řekl, ale tady to jde. Tady to není zas tak špatné. Protože tam byla jenom průvlečná matka. Ono, když moc necuká, se nic neděje, víš, ale když ti náhodou se lekneš a... No. A je tu nějaké železné schůdky. Co to je? Tak, jdi normálně. Co? Však se klidně o něho zapři, neboj se, on tě nepustí. Když nepustil mě, nepustí ani tebe. A klidně jdi zádama k tomu svahu. Jako dolů. No, to půjde. Holky jdou. Evidentně bolí nohy, ale jdou. Je ta druhá. Tady. Jo, jdou, dobře. 4 hodinu a půl nejméně. Uvidíme. Jo. A už se to pomalu schází k autu. Někteří dělají drahoty. Ostatní tu ještě nejsou. No, takhle se chodilo, když se odcházelo od sultána. Jak malé děti. Jak malé děti. To vypadá na konec dnešního výletu už. 1, 2, 3, 4. V zápětí jde jak kniva. Jo, to stojí. No, ona nejde v zápětí, ona jde tady. A ještě za váma kdo si jde? Ten k nám nepatří? Nejlepší nakonec. No, to bych netvrdil. Byl tam medvěd. On šel dál. Fakt? No, A co dělal? byl docela blízko. Já jsem začala zrychlovat, říkám, nemám už ani nic na žrádlo, co bych mu hodil. A taky jsem si říkal, jak jsem šel si potkáme ty co bych dělal. A opět, sobota teda večer, musím podotknout, a opět se tu vaří smaží. Takhle se má krájet cibule, takhle já to teda nedělám. Cibule bude asi dost do rýže. Vypadá to. Hoši jsou šikovní, ani jim tam do toho nepolezu. No, ten zase pčíká. Tak třeba dobře dáme. Když nemá no včera to taky tady bylo. Ano, že? Jak se to byl ODR jak hrom. Toho já jsem šel, mě slzely oči ještě ráno. No. Neděle ráno.
Hory v oparu nebo v čem? Ti, co by měli být nejdřív zbalení, tak jsou poslední. Každý... Co? Sáček jsem na ně dal. Palačinky zbyly. To jsem si myslel, že už budeme asi 20 minut pryč s tadyma. Ne, nemám ještě za ní zaplaceno. Vypadá to všelijak, no. Uvidíme. Nastalo dilema. Jít, nejít. A to trochu kape. Ale asi to neklapne. Asi to neklapne. Všichni jsou natěšení. Dneska bude aktivní relaxace. Ty bláho. Já jsem chtěl vyfotit štíty. No, já taky, ale... Teda a už to mizí. Čekaj aspoň na to, tam to uvidíš líbně na té fotce. Musíme jet blíž teda. Neděle ráno, vyšli jsme si na Popradské leso. Všichni vysmátí, nadupaní, natěšení. Co bych ještě k tomu dodal? No, na toho vzadu si musíme dát pozor, aby jsme ho nestratili. A jinak to půjde. Daleko asi nedojdeme, protože to vypadá na déšť, ale malá procházka. Šli jsme na Popradské. Dneska to asi zredukujeme. Nepůjdeme na Kežmarokský štít, protože v horách tam to vypadá, že průběžně prší a tak dále a jsme se vytřepali z ubytování. Ale je tu varianta B, která určitě někdo vymyslel. No kdo asi? Tady tou ostrvou jít až nahoru, vyjít do toho sedla a tady na ten kopeček, nevím ani jak se jmenuje, už jsem na něm byl. Tam je pěkné rozhledy, všechno, tak asi by toho moc nebylo vidět a zase nazpátek. To je otázka tak 2 hodin. No. Uvidíme, co na to řeknou ostatní. No. Majlatová chata. Tátu je tak maximálně 2 roky. Předtím to nebyl, bylo tu bufík a takové. Další zoufalci si přišli sice z druhé strany, ale jsou tu. Bylo to tu už minule, tato chata? No tady jsme seděli, ale už celá chata byla postavena? No tak to nebyla. No. Tam jsme seděli, Hinkaj, tam jsme seděli. No tam jsme seděli a já si nejsem jistý, jestli i tento přístřešek už u tohoto byl. Poslední malá siesta v horách. Dostali jsme se k Popradskému plesu. Už z obličejů je vidět, že dál nedojdem. Nevadí, příště není všem dnům snad konec. I když já ten pocit mám. Ještě jsme měli jednu. To tady je jen vzadu, kde si. Oni si myslí, že je fotím. Já to i natáčím. Celou naši povedenou skupinu. Mohl bych zkusit i odraz ve vodě, moc lízá. Z Popradského plesa. Mluví dobře. Už nikdo není natěšený jak ráno. Ty byli natěšení, že půjdou do hory, že? Už jsou natěšení teda dom. Řekněme si otevřeně. No a tady se to různě bije ty mraky. A tady je Slavkovský štít. A tady vzadu je Kryváň.